Státní sekretář kardinál Pietro Parolin vyslovil před našimi kamerami přání, aby cesta papeže Františka do svaté země přinesla ovoce míru a aby setkání s patriarchou Bartolomějem I. oživilo plamen nadšení pro cestu ekumenismu. Svatý otec zahájil zasedání italské biskupské konference výzvou k misiím a k doprovázení lidí. Sekretář konference Monsignor Galantino nám řekl, v Itálii, která prožívá krizi, má být církev konkrétním znamením naděje. Papež František promluvil k postiženým a dobrovolníkům z nadace blahoslaveného otce Novareze. Ježíš nás učí vkládat lásku také do utrpení. Utrpení není hodnotou samo o sobě, avšak Ježíš nás učí zaujímat k němu správný postoj. Biskupy Eritreji a Etiopie papež požádal, aby i nadále byli nablízku obětem konfliktů a hladomoru a podněcovali mezináboženský dialog. Arcibiskup města Addis Abeba řekl, vyzval nás, abychom sdíleli utrpení obyčejných lidí a neizolovali se. Las Patronas, neboli zemědělkyně z jižního Mexika, pomáhají emigrantům, kteří se snaží dostat do Spojených států amerických nákladními vlaky. Paní Norma říká, v nich vidíme tvář živého Krista. Je krásné, že mnozí nám přinášejí potraviny, abychom mohli pokračovat v této pomoci. Buďte vnitřně svobodní, abyste mohli být lidem na blízku, být pozorní k jejich způsobu vyjadřování, přistupovat ke každému s láskou a doprovázet lidi v nocích jejich osamělosti, neklidů a selhání. Tato slova pronesl papež František italským biskupům shromážděným na jejich pravidelném zasedání. Je to zároveň pozvání překonávat pokušení, které by v životě biskupa zastínilo primát Boha a které se nejčastěji projevuje povrchností, pastorační uspěchaností a beznadějí. Nella fretta pastorale, nella tristezza che spegne attesa e speranza. Jak dále pokračoval svatý otec, pokušením je spoléhat pouze na své vlastní síly, na bohatství zdrojů a struktur, či na využití organizačních strategií. Italským biskupům svatý otec dále ukázal tři způsoby, jak svým životem svědčit o božím pohledu na svět. V prvé řadě je to rodina, která je nejvíce zasažena kulturou upřednostňující individuální práva a logikou provizoria. V rodině se nezapomínejte sklánět jako milosrdný samaritán k těm, kdo jsou zraněni ve svých citech a vidí, že jejich životní plán selhává. Druhou cílovou skupinou jsou lidé bez domova a v těžké sociální situaci, kde se prolíná dramatická situace těch, kdo nedokážou přinést domů poctivě vydělaný chléb s těmi, kdo neví, jak si dále udržet práci. Tomuto zástupu mužů a žen církev pomáhá nepodléhat zoufalství a dodává jim pomoc ve formě milosrdné lásky. Třetím tématem byli migranti. Lidé, kteří, jak říká papež František, prchají před netolerancí, pronásledováním a nejistou budoucností. Nikdo ať od nich neodvrací svůj pohled. Milosrdná láska, o níž svědčí velkorysost tolika lidí, má být naším životním postojem. V síle takovéhoto dynamismu se bude evangelium šířit pro jeho atraktivitu. Právě v těchto hodinách je svatý otec na pouti ve svaté zemi. Připomene tak historické setkání Pavla VI. S patriarchou Athenagorasem. Také František se setká s nynějším patriarchou Bartolomějem I. Jak řekl vatikánský státní sekretář kardinál Parolin, papež znovu zapálí plamen a nadšení pro ekumenickou cestu, která je výrazem touhy po jednotě, za níž se modlil i Ježíš ve večeřadle před svým utrpením a smrtí. Dnes vám na úvod nabízíme exkluzivní rozhovor s vatikánským státním sekretářem kardinálem Pietrem Parolinem, natočený v předvečer cesty papeže Františka do svaté země. Svatý otec je na návštěvě svaté země jako poutník ve stopách Krista Spasitele, a to s pocitem víry, velkého dojetí a radosti. Těmito slovy vatikánský státní sekretář kardinál Parolin shrnul očekávání věřících před druhou mezinárodní cestou papeže, která jej zavede do Amánu, Betléma a Jeruzaléma. V rozhovoru, který kardinál poskytl vatikánskému televiznímu centru, se pokouší vyjmenovat kýžené plody této pouti papeže Františka. Fruty
Tyto plody by se měly následně proměnit ve svědectví. Řekl bych, že by to měly být plody zejména v oblasti setkávání mezi papežem a různými složkami žijícími v této zemi i mezi nimi navzájem. Mám na mysli třeba plod míru. Víme, že svatý otec je na návštěvě v zemi, která je obzvláště sužována. Doufám, že plodem této cesty bude skutečně to, aby se zodpovědní představitelé i všichni lidé dobré vůle nebáli učinit rozhodnutí pro mír. Di aiutare tutti i responsabili e tutte le persone di buona volontà a prendere decisioni coraggiose sulla via della pace. Říká se, že v této zemi mír kvete jen stěží. Jaké jsou touhy a očekávání Svatého stolce od izraelsko-palestinských vztahů? Na jedné straně vatikánská politika usiluje o to, aby bylo obecně ctěno právo Izraele na pokojnou existenci v rámci hranic, uznaných mezinárodním společenstvím. Na druhé straně je ovšem nutné respektovat právo palestinského národa na suverénní a nezávislou vlast a na svobodu pohybu. Taktéž je nutné uznat posvátný charakter Jeruzaléma a jeho univerzální náboženské a kulturní dědictví, jinými slovy uznat ho jako poutní místo vyznavačů tří monoteistických náboženství. Při modlitbě Anděl Páně v neděli 5. ledna papež František označil svou druhou mezinárodní cestu za modlitevní pouť. Pomyslným vrcholem celé návštěvy bude ekumenické setkání u Božího hrobu s konstantinopolským patriarchou Bartolomějem I., připomínající 50. výročí podobného setkání mezi Pavlem VI. A patriarchou Athenagorasem. Co považujete za důležité ve vztazích mezi oběma těmito církvemi? Ekumenismus byl jedním z přínosů druhého vatikánského koncilu, ovšem samozřejmě na závěr dlouhé cesty, kterou musela projít i katolická církev. Setkání Pavla VI. S Athenagorasem dalo však této ekumenické cestě zásadní podnět v tom smyslu, že někdy jsou gesta důležitější než slova. Já doufám, že setkání papeže Františka a patriarchy Bartoloměje oživí alespoň trochu tento plamen, toto ekumenické nadšení, které by mělo prostoupit tak trochu všechny iniciativy. Je jich sice hodně, ale jakoby jim chybělo ono nadšení pro jednotu. A přitom Ježíš se ve večeřadle před svým umučením a smrtí modlil právě za toto. Che dovrebbe animare un po' tutte le iniziative che pur ci sono, no? Ma dovrebbe esserci quest'anima di entusiasmo e questa passione per l'unità che è stata la preghiera, l'ardente preghiera di Gesù nel cenacolo prima della sua passione e morte. Motem papežské cesty jsou slova, aby všichni byli jedno. Když se zeptám konkrétně, co nám brání v plné jednotě, co nám brání v poctivém svědectví, na které naráží i svatý otec. Jak víme, jednota je v prvé řadě Božím darem, o který máme prosit v modlitbě. Myslím, že totéž se i od nás očekává, pokud chceme přiblížit k sobě hranice a zkrátit čas. Je to prostě neustále obracení se k Pánu a dozrávání v bratrské lásce. Pouť do svaté země představuje zároveň chvíle opravdové radosti pro křesťany, kteří žijí v Jordánsku, Palestině a Izraeli. Bude to chvíle radosti a útěchy pro všechny křesťany žijící ve svaté zemi. Myslím, že papež chce během těchto setkání s nimi zdůraznit dvě věci. Jednak, že tito křesťané jsou živými kameny a že bez nich hrozí svaté zemi a svatým místům, že se stanou pouhým muzeem. Jejich přítomnost oproti tomu zajišťuje, že tam poutníci najdou živou křesťanskou komunitu a živou přítomnost zmrtvých vstalého Pána. Vedle této, řekněme církevní dimenze, se hrává křesťané důležitou roli v místních společnostech Blízkého východu a svaté země. V zemích, kde žijí, je to skutečně zásadní role. Upřímně nabízejí své síly svým spoluobčanům, aby společně s nimi budovali svobodnou, spravedlivou a demokratickou vlast. V pondělí odpoledne papež František zahájil zasedání italské biskupské konference. V následující reportáži uslyšíme jeho nejdůležitější myšlenky i svědectví generálního sekretáře biskupské konference Monsignora Galantina.
Vydat se společně na misijní cesty jako pastýři církve, která je společenstvím zmrtvých stalého. Reagovat na pokušení pastorační uspěchanosti, smutku a škatulkování. A přitom se nestarat o svět, který jde svojí cestou. Těmito slovy se papež František obrátil k italským biskupům, s nimiž se setkal po roce u příležitosti zasedání jejich biskupské konference v synodní aule ve Vatikánu. 250 přítomných kardinálů a biskupů papež František vyzval, aby při doprovázení lidí zapalovali jejich srdce a své hlásání doplňovali gesty. Přinášíme slova svatého otce i zamyšlení generálního sekretáře italské biskupské konference monsignora Nuncia Galantina. Nezapomínejte na výmluvnost činů. Jako pastýři žijte prostým životním stylem. Buďte uměření, chudí a milosrdní. Buďte vnitřně svobodní, abyste mohli být lidem na blízku. Pozorní k jejich způsobu vyjadřování. Přistupujte ke každému s láskou a doprovázejte lidi v nocích jejich osamělosti, neklidů a selhání. Vedle mnoha znamení velké naděje, velkého nasazení a chuti něco udělat a svědčit, vidíme, že svatý otec pozoruje určité rezervy a nedostatky, takže vítáme jeho doporučení k obnově energie a k novému nadšení, abychom byli věrohodnými svědky činem, nejenom slovy. Naše gesta musí odpovídat tomu, o čem se mluví v evangeliu a o co mimochodem usiluje i sám papež. Jak víme, momentálně dokončuje další encykliku, encykliku Gest. Ekonomická krize je pro současnou Itálii velkou výzvou, pokračoval svatý otec, přičemž apeloval na sociální zodpovědnost všech. Jako církev pomáhejme, aby se nepropadalo katastrofismu a rezignaci. Podporujme kreativní solidaritou úsilí těch, kteří mají za to, že spolu s prací přišli také o důstojnost. Církev, která nedokáže být konkrétním znamením naděje, která není schopna uvést do chodu určité vnitřní mechanismy, vnitřní spoluúčasti, zřejmě dělá svou práci jen napůl a nedává vše, co se od ní očekává. Církev se nikdy nezastavila, ale zvláště v této poslední době posiluje své působení. Mám na mysli třeba projekt Policoro nebo projekt Půjčka naděje, ale i další projekty, které se realizují na různých místech a na různých úrovních s podporou biskupů a biskupské konference. Církev v Itálii potřebuje pro svůj život silného ducha jednoty, pokračoval papež František. Citoval přitom promluvu papeže Pavla VI. Italským biskupům před 50 lety, která je však stále aktuální. Chybějící nebo chatrná jednota je zdrojem největšího pohoršení, herezí, která znetvořuje Pánovu tvář a trhá jeho církev. Nic nemůže ospravedlnit rozdělení. Potom svatý otec připomněl dominantní postavení koncilu v duchu papeže Montiniho. Svobodná a široká možnost hledání, diskuze a projevu, to je při shromáždění důležité. Každý říká bratřím zpříma, co cítí. Tak je budována církev. Nestydět se mluvit. Když nás svatý otec vybízel ke konfrontaci, řekl, abychom se i pohádali, bude-li to nutné. To proto, aby vyšla na povrch všechna pokušení, která jsou v nás ukrytá. Myslím, že jednou ze smrtelných nemocí pro církev a pro společnost je to, když se spolu nemluví, nekonfrontuje, když se společně nezdílí všechna dostupná energie. Parlare, a doversi confrontare, a dover mettere in campo tutte quante le energie che ci sono. Minulou sobotu se svatý otec v aule Pavla VI. Setkal s postiženými a dobrovolníky z nadace, kterou založil blahoslavený Luigi Novarese, známý jako apoštol nemocných.
Několik set židlí muselo být dočasně odstraněno, aby se vytvořilo místo pro ty, kteří pro život potřebují poněkud jiný prostor a pomůcky. V sobotu 17. května přišlo do auly Pavla VI. Na 350 postižených, upoutaných na invalidní vozík a asi 5000 dobrovolníků z italských hnutí Mlčenliví dělníci kříže a Středisko dobrovolníků utrpení, kteří jim pomáhají. Sešli se u příležitosti svého výročí narození jejich zakladatele, blahoslaveného Luigi Novarezeho, piemontského kněze, který zemřel před 30 lety a je známý jako apoštol nemocných. Podle slov papeže Františka to byl muž, který lidem navracel jejich důstojnost a apoštolské poslání. Vždycky říkával, nemocní se musí považovat za tvůrce svojí apoštolské činnosti. Postižený či nemocný člověk se může stát oporou a světlem pro ostatní trpící a proměňovat prostředí, ve kterém žije. Tímto charizmatem jste pro církev darem. Vaše utrpení, jako Ježíšovy rány, jsou na jedné straně pro víru pohoršením, ale na druhé jejím potvrzením, znamením toho, že Bůh je věrný, milosrdný a potěšuje. Křesťanský pohled na bolest, vysvětlil dále papež František, spočívá právě v pochopení toho, co měl Ježíš na mysli, když řekl: blahoslavení plačící, neboť oni budou potěšeni. Tím nemíní prohlašovat, že nepříznivá a tíživá situace je štěstím. Utrpení není hodnotou samo o sobě, nýbrž realitou, ke které nás Ježíš učí zaujímat správný postoj, řekl svatý otec. Existují totiž správné i pomílené způsoby prožívání bolesti a utrpení. Pomílené je prožívat bolest pasivně, netečně a rezignovaně. Také postoj vzpírání a odmítání není správný. Ježíš nás učí přijímat tuto životní realitu s důvěrou a nadějí a vkládat boží a blíženeckou lásku také do utrpení. Láska proměňuje všechno. Accettando la realtà della vita con fiducia e speranza, mettendo l'amore di Dio e del prossimo anche nella sofferenza. È l'amore che trasforma ogni cosa. Na závěr setkání se svatý otec s úsměvem na rtech vydal za nemocnými a postiženými, aby každého jednotlivě pozdravil a potěšil. Byli mezi nimi starší, mladší i ti nejmladší, kteří svatého otce chtěli v doprovodu svých rodičů ujistit o své modlitbě k milosrdnému Pánu Bohu. Na závěr středeční generální audience papež František vybídl 80 tisíc přítomných, aby se modlili za jeho cestu do svaté země, která, jak řekl, bude striktně náboženská. Prvním jejím motivem je setkání s Bartolomějem I. u příležitosti 50. výročí setkání Pavla VI. A Atenagory. Druhým motivem je modlitba za mír v oné zemi, která tolik trpí. V katechezi se papež věnoval daru poznání nebo také vědění. Řekl, že tento dar nám skrze stvoření dává chápat velikost a lásku Boží. Když ovšem stvoření ničíme znamení této boží lásky. Musíme o boží dar pečovat, protože pokud stvoření zničíme, zničí také stvoření nás, dodal svatý otec. Papeže Františka v pondělí dopoledne navštívil bahrajnský král Hamad bin Isa al-Khalifa. Podle tiskového prohlášení svatého stolce se hovor nesl v srdečné atmosféře a týkal se některých témat společného zájmu, zejména pak úsilí o nastolení míru a stability na Blízkém východě, podpory dialogu a mírového soužití všech složek společnosti. Poté se papež setkal s polským premiérem Donaldem Tuskem. Oba připomněli chystanou návštěvu papeže v roce 2016 u příležitosti Světových dnů mládeže v Krakově. Zároveň vyjádřili nepokojení nad přetrvávajícím napětím ve východní Evropě.
Minulou neděli po skončení modlitby Vesel se nebes královnu papež František ještě jednou připomněl, že problémy v církvi se řeší dialogem a modlitbou, nikoli klevetami a žárlivostí, které nás naopak vzdalují od harmonie a míru. V životě konflikty existují, problémem je, jak jim čelit, pokračoval svatý otec. Také v prvotní církvi se objevovaly první napětí a první neschody. Ovšem problémy se nevyřeší tím, že se bude dělat, jako by neexistovaly. Po modlitbě papež František vyjádřil blízkost a bolest nad velkými záplavami, které devastovaly rozsáhlá území na Balkánu, zejména v Srbsku a Bosně. Svatý Jan 23. jazykem dětí v knize plné ilustrace a textů vhodných pro nejmladší čtenáře. Publikace Chci být dobrý od Paola Renieriho s ilustracemi Fabricia Zubaniho vyšla v nakladatelství AVE. Autorem předmluvy je biskup Domenico Sigalini. Kniha přibližuje životní osudy Angela Giuseppe Roncalliho, počínaje dětstvím v Sotto il Monte v okresu Bergamo přes jeho pastorační službu v Benátkách až po intenzivní roky pontifikátu. Začátkem května přijal svatý otec na audienci biskupy Etiopie a Eritreji u příležitosti jejich návštěvy Adlimina Apostolorum. Připomněl jim, že mají být na blízku svému lidu. Podrobnosti přinášíme v další reportáži. Jeden vedle druhého v upřímném dialogu se svatým otcem. Tímto obvyklým způsobem přijal papež František začátkem května biskupy Eritreji a Etiopie v rámci jejich návštěvy Adlimina. Zároveň jim předal text promluvy, ve které se zamýšlí nad radostmi i starostmi jejich každodenního života. Zvláštní důraz přitom klade na misijního ducha ve vztahu k těm, kteří neznají Krista, ale také k věřícím a kněžím, svatým a zaníceným hlasatelům evangelia. Vybízím vás, řekl svatý otec biskupům, abyste byli dobrými a velkodušnými otci, hovoří monsignor Berhane Jesus Sourafiel, předseda biskupské konference Etiopie a Eritreji. Svatý otec papež František klade velký důraz na lidi, na obyčejné lidi, zvláště na ty, kteří jakkoliv strádají nebo jsou chudí. Proto nám biskupům řekl, buďte nablízku lidem, sdílejte jejich utrpení, neizolujte se, buďte vlídní. Domnívám se, že toto je velmi důležité poselství o solidaritě, protože vychází přímo z evangelia. Don't close yourself. Be open. I think this is very, very important. Žádá se po nás, abychom lidem zvěstovali evangelium, které je plné radosti, naděje, víry a lásky. To the people. So and the gospel is full of joy, full of hope. Toto musíme ukazovat lidem, zejména křesťanům, ale také příslušníkům jiných náboženství, zkrátka lidem, kteří žijí kolem nás. Etiopii tvoří katolíci asi 1% celkové populace, zatímco v Eritreji asi 3,5%. Tento počet ale pozvolna stoupá díky vysoké porodnosti. Obě země stojí před různými výzvami, už jen kvůli válce, která je před 14 lety rozdělila. Léta nepokojů, trvalého napětí, obrovská chudoba a velké sucho způsobují lidem mnoho problémů, poznamenal dále svatý otec. Přesto církev věnuje náležitou pozornost sirotkům, opuštěným důchodcům a mladým, kteří často opouštějí domov s vidinou lepší budoucnosti. Podle papeže Františka je zapotřebí usilovat o společné dobro a podporovat mezináboženský dialog. Spolupracujeme také s ostatními náboženskými vůdci Eritreji a Etiopie. Spolupracujeme a konfrontujeme se ve společných otázkách. Naším záměrem je vytvořit Radu Afrického rohu, jelikož náboženství často slouží k rozdělování lidí místo, aby je spojovalo a abychom společně bojovali za mír, dobro, bratrství a solidaritu mezi lidmi. Musíme tedy děkovat Bohu za tuto mezináboženskou radu, na které společně pracujeme. Las Patronas jsou mexické zemědělkyně, které pomáhají uprchlíkům na nákladních vlacích do Spojených států a poskytují útočiště raněným. K rozhovoru jsme pozvali jednu z nich.
Pocházejí z Hondurasu, z Guatemaly, zkrátka ze Střední Ameriky. Opouštějí své domovy a přes Mexiko odcházejí do Spojených států za lepším životem. Nejčastěji cestují v nákladních vlacích, aby nemuseli spolupracovat s kriminálníky, kteří se živí ilegálním převozem lidí. Mnozí z nich však náročnou cestu nepřežijí. Umírají žízní nebo hladem, občas najdou smrt přímo pod koli vlaku. Pak je zachraňují anebo jim nabízejí alespoň trochu jídla a láhve s vodou ženy ze skupiny Las Patronas, což jsou převážně zemědělkyně z jižního Mexika. O jejich pomoci vypráví dokumentární film režiséra Artura Gonzáleze Villaseñor, který byl nedávno představen na papežské Gregoriánské univerzitě ve spolupráci s nadací Migrantes. Hlavní roli si ve filmu zahrála Norma Romero Vázquez z Cordoby. Do každého pytlíku dáváme rýži, fazole, chleba, zkrátka, co se nám zrovna podaří připravit. Pokud možno, nezapomínáme ani na ovoce, zeleninu, to, co dostaneme od lidí nebo co koupíme na trhu u pekařů. Musím říct, že na projektu se podílí mnoho lidí tím, že nám nosí jídlo. Cítíme boží požehnání, jelikož toto jídlo není od nás. V současnosti můžeme spoléhat na pomoc mnoha lidí. Ženy ze skupiny Las Patronas musí pro tuto svou činnost snášet nejednu kritiku. Mimo jiné také proto, že mexické zákony od roku 2011 klasifikují humanitární pomoc ilegálním uprchlíkům jako trestný čin. Každoročně utíká přes Mexiko do Ameriky na 400 tisíc lidí ve snaze najít práci nebo dohledat své příbuzné, ale asi 20 tisíc z nich zatknou a skončí v rukou únosců. Paní Norma nám vyprávěla o jednom muži, který byl natolik stýrán, že nemohl ani vystoupit z vlaku. Aby mohl vystoupit, pomáhali mu dva chlapi, kteří ho drželi za ruce a dva stáli na perónu a tahali jej za nohy. Když jsem se na to dívala, pomyslela jsem si, Bůh chce, abych mu posloužila. Při pohledu na tohoto černocha jsem si představila obraz černého Krista z Esquipulas v Guatemale. Tedy černý Kristus ve mně vyvolával myšlenku, že v tomto člověku je živý Kristus, který není mrtvý, ale živý a nyní mi ukazuje cestu. Emigrantovi mi změnilo život. Napadlo mě, pane, ty jsi tady a chceš, abych ti posloužila. Paní Norma připomíná také papeže Františka, který už několikrát odsoudil obchodování s lidmi a takzvanou otrockou práci. I papež je člověk, který vidí Krista v chudých a bídných. To, co on prožívá ve vztahu k chudým, prožíváme my ve vztahu k obyvatelům Střední Ameriky. Sdílíme papežovi pocity, ale také víru v jednoho Boha, který nám dává světlo a vede nás, abychom mezi sebou komunikovali srdcem.